projevech a existencích. Filozofická úvaha. Jsem zvědavej, ty. Já jenom bych vysvětlil, proč stojím na sudu, protože Daniel Harms tvrdil, že skutečnost, ta pravá skutečnost je v umění. A umění, to je skříň. Umění nic nemění. A proto recitoval své verše zavěšen na takových opruzích ve skříni mezi nebem a zemí. A já, jelikož jsem přeložil jeho texty do češtiny, tak stojím na sudu. Tady stojí láhev s vodkou. To je naše flaška, ty vole. S takzvanou kořálkou. A hned vedle vidíme Nikolaje Ivanoviče Zemi.